Na letošní výstavě můžeme vidět 28 fotografií od 12 autorů. Líšeňští autoři ukazují svět, nejenom Líšeň, a to v černobílých fotografiích. A je to vlastně takový soubor nejlepších fotografií, které se objevily na Facebooku za poslední 2 roky. Jelikož sám jsem už několik let členem skupiny Fotolíšeň, tak bylo na snadě, že jedna z prvních skupin, kterou jsem oslovil, byla právě tato virtuální fotoskupina. S myšlenkou založit nějakou platformu, která by v Líšni sdružovala ty, kteří fotí a nebo fotí Líšeň, tak přišla v roce 2015 Jana Štros a oslovila mě a Jardu Štrose a společně jsme se domluvili, že ze začátku založíme facebookovou stránku, kde budou moct zveřejňovat fotografie a následně jsme založili oficiální zapsaný spolek, protože to mělo úspěch. Ta facebooková skupina teď má přes 800 členů. Jedná se v pořadí o druhou výstavu. První výstava byla exteriérová, jmenovala se Líšeň našima očima a na všech fotkách byla Líšeň z různých úhlů pohledu. Takový, jaký jsou. Já se těším, až udělám nějaké fotky a přihlásím se do skupiny a jako mý fotky budou posouzený porotou, protože já bych rád přispěl, co by teď Líšeňák novej, taky svojí tvorbou, nejen uměleckou a pěveckou, ale i fotografickou. Když teďka nás snílš, že seš tady teda ten náš Líšňák, tak jak se ti vlastně mezi náma žije? Nádherně. Mně se na tom líbí, což si povídal právě i ty, že tady to je taková jako malá aglomerace, jo. A že když vyrazíš někam do hospody, tak ty manželce a rodině se donese, co jsi tam vlastně pil. A to mám rád, no. Já mám rád rodinu.